Ha, už se to hejbe, jupí. Yes. Hoho. Tak co, dáme to nahoru? No ne, neučkej. Zase. Já to tam hodím. Já to. Bude mít trochu problém, protože tenhle šroub, co je tady, tak je teďka blokovaný otočením tady té osy. Takže ho nemůžeme vyndat, dokud nebude robot zapnutý. Ale zároveň to nemůžeme našroubovat, protože tyhle díry nejsou průchozí. Myslím, že jediná možnost je teďka flexa. Hopla. To je děťátko, co? Chceš si ho taky pohladit? No, ještě nemá jméno. Ho, ho, ho. Hopla. Dobrý. Je tady flexa, která není na kabel. To je tohleto. Super. Ty kráso, to je stroj tohle. To máte vymakaný tady, kluci. Tada. Tak naší na setiny milimetrů přesnou technologii ohrožoval tenhle šroub, který jsem právě uříznul. Takže nic nebrání tomu, abychom robota zkusili nainstalovat podruhé. Takže instalace robotické ruky. Ten robot, jako já jsem u toho nebyl, ale bylo mi řečeno, že sloužil k nalévání panáků. Nevím teda přesně, jaká historka se váže k tomu prasklému displeji, ale pravděpodobně to nesouvisí s činností robota, ale s činností zákazníků. Jsou zajímavé věci tohleto. To je vlastně ovladačka na toho celého robota. Jsou tam nějaký ovladače těch stepper motorů. Zajímavý na tom je, že třeba když jsem dělal s robotickým ramenem od Kuky, který je fakt velký a fakt silný, ty roboty jsou dělaný na to, že vykonávají mechanický pohyb, jo? Na to potřebuješ pár kilobajtů paměti, jo? Takže my jsme tam potom nahráli nějaký kód, který jel jako 3 hodiny a bylo to obrábění sochy. A teďka ta paměť na to nestačila v tom robotu. Normálně tam měl 4 megovou operační paměť. 4 megabajty, jo? Nevím, co je v tady tom, snad to zvládne třeba 10 megabajtů. I samotný jako třeba prodejci nám říkali, ty roboty jsou opravdu používaný na strašně monotónní práci, jo? Jakože něco přines, něco obrus, něco někam dej, ale vy to používáte třeba na vyřezávání, na 3D tisk, na nějaký obrábění, jo? Tak na to ty technologie nebyly nikdy používaný ani vlastně vyvíjený. Až teďka je pro tady ty účely začínají designéři a makeři jako používat, jo. No, takže jako je to nástroj, který má budoucnost, si myslím, ve stavebnictví, v designu. Blíží se slavnostní okamžik, protože jsem dotřel poslední metr kabelu. Hopla, svítí zeleně, něco se děje. Máme tady krásný designový doplněk na displeji, kvůli kterému nebude fungovat dotykové ovládání. A proto je tu tato myš. Hele, Polyscope 3.5 a myš funguje, výborně. Jo, a tady je přesně vidět, že ta dotyková obrazovka nefunguje. Jako můžu se jí dotýkat, čistě fakticky, ale nic to nedělá, že jo? No nic. 3D zobrazení, jo, takhle, já se s tím můžu dokonce tady potáčet, hele. Inicializovat robota. Tak, robot je zapnutý. Už se to hejbe, jupí. Yes. Hoho. Už se hejbeme. Už nám žije robotek. Takže teďka je na tom krásně vidět, která osa je která, že jo? Tady ta základna, ono to je pojmenovaný takhle. To je ta osa jako 1, ta se otáčí. Osa 2 tady nazývají rameno. Pak osa 3 je loket, takže to je pojmenovaný fakt jako lidská ruka, to je vtipný. Pak je tady zápěstí 1, zápěstí 2, takhle do strany, a zápěstí 3 už je ten úplně samotný konec, který se otáčí takhle podle své osy. Tady je hrozně pěkná věc, že já můžu ovládat samotný nástroj. Můžu ovládat vlastně tak, že robot si už dopočítává tu kinetiku sám, ale já prostě chci, aby ten nástroj si jel jenom dolů. Přesně po zetový souřadnici, respektive zetový vektor, a robot si dopočítává všechno ostatní už sám, jo.
mým úkolem teďka bude zprovoznit toho robota tak, aby šel zapnout a programovat přes program Rhino 3D, ve kterém je speciální plugin Grasshopper 3D a v tom je ještě další speciální plugin, který se jmenuje HAL a skrz ten by měl ten robot ovládat a programovat i na nějaký složitý úkony. Takže si myslím, že začneme od nějakých jednoduchých úloh, jako třeba kreslení na papír, pak bychom chtěli sehnat nějakou 3D tiskovou hlavu na větší průměr trysky, aby se dalo tisknout rychleji a možná bychom pak dovedli tisknout třeba i z nějakých recyklovaných plastů. Od minule se změnilo, moc se toho nezměnilo. Robot ale ještě nepochopil sám sebe, takže tady zůstal a neodešel nám nikam, ale my jsme se naučili pár dalších zajímavých funkcí. Například to, že můžeme uvolnit takhle klouby na volnoběh a teďka jde s robotem hýbat. Takhle můžu nastavit robota na nějaký pozice a super na tom je, že mě to tady na tom té obrazovce hnedka ukazuje, kde přesně se nachází ten bod, kam jsem teďka umístil tady ten koncový prvek. A já si proto můžu třeba zaměřit nějaký bod v prostoru do 3D modelovacího programu a potom s tím dál můžu pracovat. My jsme tady minule zkoušeli napsat na tabuli tamhle ten nápis. Je na tom krásně vidět, jak strašně nepřesný to na začátku bylo a na konci už to bylo docela v pohodě. Psací nástroj na robota. Custom made, udělaný v Rhinu, vymodelovaný a vytisklej na 3D tiskárně. Myšlenka je taková, že teďka ta fixa se může hejbat takhle v jednom směru, takže když jí ten robot přitlačí trochu víc za ten papír, tak to vlastně vykompenzuje jako tlumič u auta tu vzdálenost, ale v ostatních směrech by měla jako zůstat pevná. Já teďka musím tomu robotu říct, kde on má tu špici toho nástroje. Já se pomocí toho robota musím napolhovat tak, abych se ze 4 různých směrů dotknul tohohle jednoho bodu. Na základě tady těch 4 bodů si robot odečte nějaký data, polohy těch kloubů a z toho vypočítá, jaká je pozice tohohle bodu vůči té jeho nástrojové nule, což je tady uprostřed tady toho kruhu. Když mám všechny 4 body, kdybych teďka tím nástrojem otáčel, tak teoreticky by tady ten bod měl zůstat úplně přesně na místě a celý robot se bude točit okolo. Tak to schválně zkusíme, jestli se mi to povedlo dobře nakalibrovat. Tak já myslím, že docela dobrý. Díky reverzní kinematice, kdy já vidím tady na tom monitoru, kde se nachází tenhle můj bod, tak si můžu vlastně přenést ty data potom do toho 3Dčka a tam s nima něco dělat. Tím nástrojem oklikám v uvozovkách tu moji pracovní plochu. Šup, hodím si ho semka, tady je pomyslný jeden bod. Jo, až se podívám pak na ten monitor, tady ty data, já se teďka hodím do 3D programu do Rhina. Normálně tam hodím jeden nový bod a napíšu k tomu tady ty hodnoty, takže 458, další hodnota je 510 a další hodnota je 240 minus 249 a jdu si změřit další bod v prostoru. Tak, druhý bod, zase si ho zadám do toho Rhina a mám třetí bod a tím si určím tu rovinu v prostoru. Jo. Takže vypadá, že by to mohlo jako fungovat docela. Tak zkusím vypočítat to řešení teda. Teď mi to proběhlo simulaci, nenachází se tam žádný singularity, což je super. Podívám se, jak mi to teda přehraje tu animaci. A to je strašně pomalu, to dám rychleji teda tohle. Tak, simulace funguje docela dobře. Tak uvidíme, co na to řekne realita, že jo. Vložím nějaký skript, který jsem si teďka v počítači připravil. Tady jsou zapsané vlastně všechny ty pohyby, které ten robot má udělat. Tak a už jede něco psát, jo. Jedu na 10% rychlost teďka. A jo, píše to něco. A taky si obávám, že mám vyschlou fixu. Otázka je, zdali v průšalabu jsme schopni najít mimo asi 30 tiskáren jednu píšící tužku. Já si myslím, že jo. Jdem na to. A tahle píše, a ta je moje. Já jsem si přinesl pro jistotu.
kde je výsledek. To vzkazuje robot teda, to jako já to nemůžu v podstatě, to si tady Robutek vymyslel sám tenhle text. Tohle je pro dnešek všechno z našich experimentů s robotem. Já mám problém s tím, že ten robot teďka nemá žádný jméno a mám ho tady nazvaný jenom jako Universal Robot UR10, což je docela nuda. Pošlete nám vaše návrhy, jak by se ten robot mohl jmenovat a my z toho vybereme nějaký zajímavý jméno. Určitě do příště vymyslíme zase něco superovýho a budeme experimentovat s tím, co to všechno dokáže, protože to umí fakt hodně zajímavých věcí. Mám pak pár takových dalších nápadů, co by se s tím dalo dělat. Chtěli bychom zkusit pomocí toho robota natáčet nějaký videa a samozřejmě velkoformátový 3D tisk. Ale o tom zatím říkat nebudu.